Dneska si spolu ušijeme letní šaty Agnes. Ahoj, jsem Irena, autorka živých střihů. Šaty mají volná záda, na zádech mají i šněrování, mají mezi sukní a živutykem pásek a délka sukně je v jedné variantě těsně pod kolena a v druhé variantě přibližně 10 cm nad kolena. Budeme šít z pružného úpletu a podíváme se na to, jak to uděláme. Nastříháme si jednotlivé díly. Máme tady dva díly sukně na přeložku, podsádku na přeložku, dvakrát dvojici zrcadlově symetrických dílů, zadní díl, to znamená máme čtyřikrát, dva ty a dva ty, přední díl na přeložku a čtyři pásky. Z toho podsádka, jedna dvojice zadního dílu a dva pásky můžou být z počívkové barvy, například bílé. Plus tady máme pásek, který je 4 cm široký. Z toho budeme dělat šňůrku na zavázání na zádech a potřebujeme dvakrát 120 cm na šňůrku na zavazování plus přibližně 40 cm na poutka, která budeme dělat do zadního dílu. Pásky jsou 4 cm široké a soustřihané podélně. To znamená soustřihané tak, aby nám v tomto směru pružily méně. Tohle je šířka látky, tady nám to pruží víc. A aby se nám šňůrky nevytahaly, tak v tomto směru pruží méně. To znamená, doporučuji si nejdřív ze všeho ustřihnout na boku látky právě proužky na šňůrky a pak teprve stříhat jednotlivé díly. A očijeme si nejdřív záševky, jak na tomhle, tak na tomhle díle. Očijeme si prsní záševky jak na podsádce, tak na předním díle. Podsádka je téměř stejně velká jako přední díl, je jenom o malinko menší. A to z toho důvodu, že až to budeme sešívat, tak my budeme chtít, aby z líců byla vidět pouze lícová látka a počívka nám ani maličko nevykukovala. Podíváme se na záševky. Na rubovou stranu máme přenesen záševek. Najdeme si osu záševku. To znamená, že si ji složíme tímto způsobem, že na jedné i na druhé straně je stejný. Sešpendlíme. A budeme šít od začátku, zde zapošijeme, budeme šít po čáře a jakmile dojedeme úplně téměř ke kraji látky, tak se otočíme na jehle a uděláme ještě dva nebo tři stehy rovnoběžně s hranou látky a pak vyjedeme. Zde nezapošíváme a necháme si dva kousky, které pak zauzlíkujeme. Tyhle tu otočku děláme z toho důvodu, aby se nám okolo záševku netvořil takový nezhledný penízek. Točím se na jehle. Udělám ještě tři stehy dál. Záševky máme sešity. Na konci jsme si to zauzlovali a sežehlili. Tím stylem, že u předního dílu jsme si záševek sežehlili dolů a u počívky nahoru. Tak až to budeme sešívat, tak nám vznikne ploší šev. V tuhle chvíli si horní část podžehlíme. Podžehlíme si lizalínovými proužky. 2 cm si vezmeme do průramku a Včko si podželíme také 2 cm proužky. Stejně tak si podželíme rovnou část u zadních dílů, protože zadní díly, tohle dvojice zadních dílů, je mírně skosená, kdy uší je v pase, horní bude, nebo ta širší bude nahoře a my si tu neskosenou část, to znamená tady a tady,
zrubu také podžehlíme lizalinovým proužkem. Průranky a výstřih máme podžehlený lizalínem, stejně tak rovnou část, respektive tu část, která má značky na zadním díle. Stačí pouze vrchní část. Nemusíme podžehlovat podšívku. Teď si vezmeme vrchní část a dáme líc k líci s podšívkou. A sešpendlíme výstřih. A 7 mm od okraje sešijeme rovným stehem. S tím, že budeme šít tak, aby jsme lizelín měli nahoře. Budeme šít a tady si otočíme na jehle, aby jsme měli krásné postré V-čko. Výstřih máme krásně sešitý. V-čko si prostříhneme až k šití. Lehce. A vznikne nám tady krásné ostré V-čko. S tím, že si v tuhle chvíli šev nebo švový přídavek sežehlíme do podsádky, to znamená tímhle způsobem. Tohle je přední díl, tohle je podsádka, to znamená švový přídavek nám jde do podsádky. Takhle si sežehlím a po podsádce si švový přídavek 2 mm od hrany, od sešití, přišiju rovným stehem. Švový přídavek jsem takhle krásně sežehlila do podsádky a z lícu, kdy tohle je přední díl, lícová strana a tohle je podsádka, tak jsem to takhle krásně 2 mm od okraje prošila. To nám umožní, že když si srovnáme živůtek a sežehlíme, tak nám lícová strana bude lehonce překrývat se nad rubovou. To znamená, že nám počívka nebude líst ven. A když si to takhle krásně sežehlíme, tak máme výstřih naprosto čistý a ani z hrany nám počívka neleze ven. V tuhle chvíli uděláme to samé s průramkem. Sešpendlíme si líc k lícu a 7 mm od okraje sešijeme rovným stehem. Stejně tak, jako jsme to dělali ve výstřihu. Tady jenom malá změna bude, že pojedeme 7 mm od okraje a přibližně 7 mm od horního okraje se stočíme tady do špičky. Jde nám o to, aby tady úplně na špičce nám zbyl ten centimetr na šířku, kudy budeme protahovat ramínko. Ukážeme si to. Průramky máme ušité. S tím, že jsem šila až do tohoto rohu, aby nám tady vznikl dostatečně velký otvor na protažení ramínek. A budu pokračovat stejně jako tady, to znamená, že sežehlím švový přídavek do zadního dílu, to znamená, že do podšívky, tímto způsobem a prošiju 2 mm po podšívce, protože tady mám špičku, tak se mi to nepodaří až do konce, to znamená, budu šít tak dlouho, dokud se mi bude dařit. To znamená, sežehlím a 2 mm od předchozího prošití sešiju. Průramky mám sešité, kam to šlo. To znamená, sežehlené a 2 mm od předchozího šití prošité. S tím, že jsem si to sežehlila hezky a tady je právě vidět, proč je ta podsádka je menší než přední díl, protože tam je vlastně rezerva na tohle ohnutí látky, aby to z lícu ta počívka vůbec vlastně nevykukovala. A teď se podíváme na ramínka a poutka. Připravíme si ramínko. S tím, že si střihneme po délce, to znamená, že znova upozorňuji, že
v tomto směru nám to pruží méně než v tomto směru. To znamená, že proužek stříháme rovnoběžně s pevným okrajem látky. Potřebujeme na ramínka přibližně 120 cm dvakrát, na každé ramínko jedno. Raději, pokud můžete, si střihněte delší, protože přeci jenom se to radši snadněji zkracuje, než prodlužuje. Pokud potřebujeme proužek prodloužit, to znamená, že chceme napojit dva proužky na sebe, tak to uděláme takhle, že si ho je takhle položíme, sešijeme po úhlopříčce toho čtverce, sestřihneme a máme proužek napojen. Toto šikmé napojení je výhodnější, než kdyby jsme to napojovali tímhle způsobem. A v tuhle chvíli si pružným stehem 7 mm od okraje sešijeme proužek takhle podélně. Všechny. Připravila jsem si dvě ramínka, každé alespoň 120 cm, plus jeden pásek na poutka, to mám 40 cm. Ke švovému přídavku jsem si přišila tkalounek, na tkalounek nakonec jsem si dala spínací špendlík a protáhnu si to. A teď taháním za tkalou se nám otočí náš pásek. Tak a šňůrku si srovnáme tímhle způsobem, aby šev byl na kraji a sežehlíme. To samé uděláme i s dlouhými. Šňůrku jsem si sežehlila, ten 40 cm kousek jsem si nastříhala na 6, 6,5 cm dlouhých kousků a z nich si uděláme poutko. Vzala jsem si zadní díl, který je vystužen glycerinem, na nichž mám 3 značky. Já jsem si na ty značky dala kousek Still Fix pásky, což je speciální páska oboustranně lepící, která mi udrží poutko na místě. Tohle lze nahradit bez problému tím, že si poutko chytneme špendlíky nebo cvočky. To znamená, tady mám značku, já si poutko srovnám. Značka je vždycky uprostřed poutka. A pokud nemáme pásku, to znamená, takhle pěkně nám to nedrží na místě, tak si to můžeme udělat pomocné šití třeba 3 mm od okraje, přichytit si pásku a v druhém kroku si dát líc klíců s tím, že si dáváme pozor, aby rozšíření bylo nahoře. Vlastně jsme měli stejný tvar, to znamená, znovu tady máme 3 značky, které nám půjdou na sebe a sešpendlíme si. A 7 mm od okraje sešijeme rovným stehem, s tím, že šijeme po glycerinu. Máme sešito. Krásně poutka fungují. V tuhle chvíli si dáme znovu líc klíců. Zkontrolujeme si, která část je širší. To znamená, tady to máme uší. Tady to máme širší, to znamená, tohle je horní okraj. Poznáme to i tak, že značka je výš než spodní značka. To znamená, zde 7 mm od okraje prošijeme pružným stehem. Máme sešito pružným stehem a zadní díl si otočíme. Tady si vytvarujeme pěknou špičku. A sežehlíme. Zkompletovali jsme si i druhý zadní díl a teď si sesadíme přední a zadní díl. S tím, že v tuhle chvíli tohle je podsádka a tady máme vlizelín, to znamená tohle je přední díl. Stejně tak, tohle je díl, který bude lícový a tohle je počívkový díl. Vždycky to poznáme tak, že dole
máme díl s flízelínem. Já mám dole díl s flízelínem a tady je taky díl s flízelínem. A tímto způsobem sesadíme díly. Tak a teď si to uděláme podrobněji. Jo, to znamená, že si vlastně šev dáme až na hranu. Teď si tady najdeme šev, vložíme si do něj a obepneme ho těsně. Přišpendlíme a došpendlíme zbytek. A dáváme si pozor na to, že u předního dílu švový přídavek u záševku jde dolů, u podsádky jde švový přídavek záševku nahoru, aby nám tady vytvořil plochý šev. A do toho si mezi vešpendlíme i zadní díl. A 7 mm od okraje sešijeme pružným stehem. Máme sešito s tím, že pokud jste šil na overroku, tak tento konec je potřeba zauzlovat, to znamená kousíček rozpárat a zauzlovat, protože tady už nám nebude nic pokračovat. A když to otočíme, tak máme krásně napojený zadní a přední díl s tím, že z rubu i z lícu je to hezky začištěno. Stejně tak uděláme to i s druhým zadním dílem. Teď mám oba dva zadní díly přišité a přišijeme si ramínko. To znamená, že si ramínko protáhneme dírou. Tady nám kouká a my si 4 mm od okraje přibližně prošijeme poutko. Tady máme dilema, protože čím dál, to znamená například 7 mm od tohoto okraje bychom šili, tím pevnější tento spoj bude. Tohle bude namáhané místo, to znamená, že by se nám líbilo, aby jsme to ušili 7 mm od okraje, jenže nám se stane tady to, že vlastně 7 mm od okraje bude tady širší okraj než naše ramínko. To znamená, že budeme mít takový zub mezi ramínkem a naším živutkem, naším předním dílem. Pokud bychom šili dál, tady máme ramínko, tak bychom tady měli takový nehezký zub. To znamená, že můžeme potom udělat to, že vlastně tady to šití dotáhneme plynule k tomuhle bodu a plynule k tomuhle bodu, aby jsme nepřešili ramínko, ale vlastně jsme to měli takhle plynule navazující. Já jsem to vyřešila tak, že jsem to nešila úplně 7 mm od okraje, ale třeba 4. To znamená, že tam mám dostatečnou materiál na to, aby mi to udrželo, ale zároveň, když to otočím, tak tam nemám velký zub mezi předním dílem a ramínkem. Plus tady si lehce zastřihnu a tohle udělám i u druhého ramínka. Ramínka máme všita. Já jsem si ramínka takhle se zgumičkovala, aby mi nepřekážela ušití a náhodou se mi nepřipletla do šití, abych pak náhodou nikde nepárala ramínko. A teď si budeme věnovat pásku s tím, že si vezmeme dvojici pásku a tady, stejně tak i u druhé dvojici, si 7 mm od okraje sešijeme pružným stehem. Máme sešito pružným stehem a teď si sesadíme vršek s páskem. Tím, že si dáme, pokud máme jeden pásek z lícní látky a jeden pásek z podšívkoviny, tak si dáme líc k lícu, vrchní přední díl s vrchním páskem. Když si sesadíme švy na sebe, a teď zbytek pásku si sesadíme se zadním dílem. S tím, že na pásku máme sesazovací značku, kam až díl sahá.
Takhle máme sešpendleno. A v tuhle chvíli dáme ještě druhý pásek, který dáme navrch. A došpendlíme. A teď 7 mm od okraje sešijeme pružným stehem. Pásek máme všit. A v tuhle chvíli si vystužíme místo mezi šněrováním. To znamená, tohle místo, které je přibližně dlouhé 15 cm, si nařasíme na 12 cm. To znamená, že já jsem si připravila gumu, kdy máme tady 5 cm, co budu používat jenom kvůli tomu, abych si to chytla zapadkou. Tady si to začnu šít, natáhnu si to na 12 cm a zrasím. To bude sloužit k tomu, že když si šměrování stáhnu víc, než jen tak na efekt, tak aby se mi tenhle spodní okraj vlastně takhle neodstával, ale vlastně se nařasil pomocí té gumičky. Takže 15 cm nařasím přibližně na 12. Dám si na první značku, kterou slícuju s hranicí zadního dílu. Nastavím si tříkroký cikcak a budu šít jenom tak, abych šila v přídavku. A natáhnu si druhou značku ke konci druhého zadního dílu. Chytnu si a takhle řasím. Gumičku máme všitou s tím, že 5 cm okraje jsem ustřihla. A vlastně místo toho, aby se nám to vyboulilo, tak při šměrování se nám to takhle zrasí. Tenhle ten krok je dobrovolný, gumičku tam všívat nemusíte. Pokud je správně zvolená velikost, tak tohle vlastně není potřeba. Ale říkám, je to vlastně při nošení se to takhle natáhne. A pokud bychom si to chtěli stáhnout z této pozice do uší, tak se nám to nařasí místo toho, aby se nám to vlastně odchlíplo. A teď si všijeme sukni. Máme připravenou sukni a dál postupujeme tak, že si 7 mm od okraje sešijeme jeden i druhý boční šerf. Druhou variantou, kterou máme, je, že si můžeme v tuhle chvíli do bočního švu vsadit kapsy. Originálně ve střihu nejsou, ale ta sukně je natolik bohatá, že se do ní můžou dát. Pokud si chcete přidat kapsy, můžete postupovat podle tohoto videa a kapsy si vsadit. Sukni máme šité kapsy podle návodu. Pokud jsme nechtěli všívat kapsy, tak jsme sešili pouze boční švy. A v tuhle chvíli si vsadíme žihůtek. Žihůtek máme tak, že máme máme přední díl. To znamená, tady vidíme podsádku, tady vidíme prošití podsádky a my si žihůtek takhle vsadíme do sukně. Tímhle způsobem. Nejdřív si ale najdeme poloviny, respektive čtvrtiny, na žihůtku i na sukni, aby se nám to lépe vsazovalo. Sukně není orientovaná, to znamená, je nám jedno, jestli máme takhle nebo takhle. Jediné, na čem nám záleží, je, že potřebujeme dát boční šev na boční šev. A sešpendlíme.
7 mm od okraje prošijeme pružným stehem. Máme sešito. A můžeme se podívat, jak vypadají. Tak. A teď se budeme zabývat zakončením sukně. Sukni si zahnu o 2 cm. V první fázi si ji začistím na overlocku. Pokud máte diferenciál, tak bych si ho trošičku stáhnula. To znamená, že aby se nám obvod lehce zmenšil. To znamená, klidně bych dala diferenciál 1,3, aby se nám vlastně lehce nařasil a pak se nám okraj lépe otáčil. Pokud diferenciál nemáte, nebo nemáte vůbec overlock, není problém. Začnete rovnou špendlit s tím, že si ohýbáte 2 cm. Já nejdřív začistím na overlocku. Začistila jsem se na overlocku a tím, že jsem dala diferenciál 1,3, tak se mi ten okraj krásně zmenšil. To znamená, že se mi automaticky takhle se snaží ohrnout, což v tuhle chvíli je pro mě výhoda, protože se snažím vlastně ohnout větší obvod do menšího tím, že to zahnu o 2 cm. Pokud ten diferenciál nemáte, nebojte se toho, ten obvod je dost veliký na to, aby se vlastně to, tím žehlením to zkrátil. To znamená, že já zahnu 2 cm a zašpendlím si. Špendlím si tak, abych byla schopná pak přes ty špendlíky žehlit. A v tuhle chvíli si okraj krásně sežehlíme. Tím se nám srovná diferenciál, který není přesně tak, jako má být. A nebo se nám naopak okraj stáhne tak, aby nám to při sešívání nedělalo problémy. Opravdu se vyplatí okraj sežehlit. Bude se vám to mnohem líp šít a bude to ten okraj mnohem líp vypadat. Chtěla jsem vám ukázat, jak krásně se šef sednul po sežehlení. Bude se vám to mnohem líp šít a v tuhle chvíli si z lícu prošijeme pružným stehem nebo v tuhle chvíli byste mohli prošít i rovným stehem, to znamená nepružným, protože sukně je dostatečně široká na to, aby nebyla namáhaná v tomto směru. To znamená, že já, aby mi vystihnul se vzor, který mám, tak já budu šít běžným rovným stehem a budu šít přibližně 1,5 cm až 1,7 cm od okraje, abych si krásně chytla můj overlock. Sukni máme krásně začištěnou. A teď se vrhneme na poslední věc, která nám chybí. A to už není ani šití, ale zavázání našich ramínek. Máme dvě možnosti. Buď si můžeme ramínka mít sezameně rovně, tímto způsobem, a nebo první si uděláme křížení na zádech. Já dám ramínka rovně, to znamená, že dám. Pak je skřížím. A pak je znovu skřížím. A na konci na mašličku. A šatci si musíme vyzkoušet, aby jsme si zkrátili šňůrky, jak chceme. Ale můžeme, jak říkám, zajímavá varianta je jít z tohoto ramínka sem a mít vlastně křížení na zádech. V tuhle chvíli je potřeba si to zkusit, šměrování na zádech si upravit, zkrátit na požadovanou dílku a zakrátit tak, jak potřebujeme a zakončit. Šňůrky jsou různé možnosti, buď můžeme dvakrát zahnout a v ruce prošít, toho nám podstroj bude špatně, to znamená takhle v ruce prošít. Další varianta je udělat uzlík, utáhnout, zastřihnout. Já nechám takhle, nebo i varianta nějaká ozdobná koncovka. Mně tohoto nevadí, mně se to docela líbí, že to je takové čisté, nepáře se to, nechám to takhle volné. Zakrátím na požadovanou dílku, jak se mi to bude líbit a nemůžu se dočkat, až se vyzkouším. Pokud máte ke střihu nebo k postupu jakékoliv dotazy, určitě pošlete, ráda vám odpovím. Mějte se krásně.